Odpovíš mi, když takhle volám? Odpovíš? Vždycky. Nezapomněl jsi na mě. Jak bych mohl? Už je to dávno, co jsme spolu takhle mluvili. Dávno, nedávno. Nebylo to včera? Už je to pár let. Čekal jsem, že si na mě zase vzpomeneš. Myslím, že jsme spolu naposledy mluvili ještě, když jsem byla dítě. Každý večer před usnutím. Jednou si byl Robinson, jindy D'Artagnan. A potom si chtěla, abych se stal slavným varhaníkem, který později varhany opustí, aby mohl jít do pralesů jako lékař. Ano, byly to takové sny. A potom si na mě zapomněla. Nezapomněla, ale stalo se mezi tím tolik věcí. A co dneska? Tak najednou. Nevím, sama nevím. Kde teď jsi? To se nedá říct. Daleko odtud. Někde. A co tvoje jméno? Stále ještě ho nesmím znát. Přece víš, že to tajím. Navždycky? Někdy se přece stávají zázraky a člověk se potká s tím, koho hledá. Budeme mít my takové štěstí? Mně se neptej. Jsi pesimista. Co právě děláš? Nic zvláštního. Čekám. Na co? Na listonoše. Dívám se oknem. A co pak ti má přinést? To je právě to. Nevím. Nějakou důležitou zprávu? Mně nikdo nepíše, ale přesto čekám. Že se stane zázrak, ale zázraky nejsou. Vždyť já taky jen dělám, že na listonoše čekám. Ve skutečnosti čekáš na mě? Může být. Víš, já jsem strašně ráda, že existuješ. Jen kdyby to bylo tak jisté. Že existuješ. Pochybuješ snad o mé existenci? Ne. Ty víš, že žijí, že existují. Ano. A kde žijí a jak se jmenují a jak vypadám? Vím jenom, že někde musí být někdo, kdo by mě mohl milovat. Seš si tím tak jistý? Jinak by to přece bylo nespravedlivé. Proč mě voláš? Je ráno a já musím do práce. Nevím, jestli je ráno nebo večer. Venku je ještě tma. Musím s tebou mluvit. Nemám teď čas. Ujede mi tramvaj. Co jsi mi chtěla? Můžeme spolu hovořit cestou ke stanici. To musíš stávat každý den tak brzy. V sobotu a v neděli ne. Já se včera vrátila domů hodně pozdě. Z nějaké oslavy? Kde pak oslava? Bylo to nudné. Nesmála ses ani nepila? Trochu smála, trochu pila, ale oslava to nebyla. Závidíš mi? Ano, je to hloupé, ale přál bych si být tam s tebou. O nic si nepřišel. Nevím. Už mi jede tramvaj, tak se měj. Ne, ještě počkej. Mluv se mnou dál. Co bys chtěla vědět? Kdy se uvidíme?
Dívám se po všech autech, jestli tam nesedíš. Snad už jsem někdy jela kolem tebe. Snad. Často. Ano. A jak to, že jsem tě nepoznala? Byla bych vystoupila. Tramvaj zastavuje. Musím už jít. A podle čeho tě poznám, až se potkáme? Nevím. Mnoho lidí vypadá jako já. Jsi vysoký a štíhlý. Snad. Máš tmavé vlasy. Ano, ale vypadám úplně jinak, než si představuješ. To je mi jedno. Já tě přece miluju. Kde teď jsi? Myslím, že docela blízko. V divadle. V divadle. Já jsem taky v divadle. Ale ty sedíš v lóži a já ve 3. pořadí. Přesto jsme si docela blízko. Protože vnímáme totéž. O přestávce se uvidíme. O přestávce? Ve foaje. Sejdi tam dolů. Půjdeme kolem sebe a ani se nepoznáme. To se nemůže stát. Jsme si mnohem blíž, když se díváme na jeviště. Co cítíš? To se nedá říct. Pojď do foaje. Budu se na každého pečlivě dívat a poznám tě. To nemá cenu. Slib mi, že přijdeš. A víš určitě, že sedíme ve stejném divadle? Ve stejném městě a čase? Kde teď jsi? Jdu domů. A ty? V jedné kavárně. Ty nejsi sama? Ale to je jeden známý, ten nás neruší. Řekni mi radši, co právě děláš. Jdu přes křižovatku. Ulice je po dešti mokrá. Máš taky ráda, když se světla reklam lesknou na mokrém asfaltu? Co je s tebou? Pavel se mě ptal, jestli si půjdeme někam zatančit. Jendi, tančíš ráda? Mohu se toho klidně vzdát, když to ode mě bude někdo chtít. Ano, ovšem. A miluješ ho? Ty víš, že ne. Mluvila bych jinak s tebou. Tak proč jsi s ním? Člověk nechce být sám. Pořád sám. Chci se bavit. Pavel je ke mně moc milý a je mi s ním dobře. A co on? Nebuď žárlivý. Jsi pořád spolu s tolika lidmi. To už tak chodí. Byla bych raději s tebou. Ti druzí jsou určitě mnohem zábavnější než já. Ale s tebou bych byla šťastnější. Proč myslíš? Máš o mě asi falešnou představu. Musíš mi o sobě víc povídat. Nemám čas. Musíš se starat o Pavla. Jinak si bude myslet, že se na něho zlobíš. Celou tu dobu ti drží kabát.
Děkuji, že jsi mě na to upozornil. Byla jsem myšlenkami jinde. Pavel už se začínal divit. Na co jsi myslela? Že ty víš o mě mnohem víc, než já o tobě. Čím to je? Ty mě znáš, ale já tebe ne? Ty stojíš ve světle a já ve stínu. Máš oslněné oči a když se chceš dívat směrem ke mně, nevidíš mě. Slyšíš mě? Ano. Volám tě už dlouho, ale ty mi neodpovídáš. Trochu jsem spal. Jak to u tebe vypadá? Právě zapadá slunce. U tebe taky? Nevím. Já jsem v biografu a tady je tma. Je to nudný film? Je docela dobrý, taková milostná historka. Velká láska, o jaké můžeme jen snít. A to je důvod snít o mně? Nesmím snát. Já nic neříkám. Víš, hrdina v tom filmu je docela správný chlapík, ale nijak zvlášť hezký. A ona ho přesto miluje? Zázrak. Ženy přeci nejsou takové. Nejsou jenom na zevníšek. Mohla bys mít ráda člověka s odstávajícíma ušima? Ty je máš. Ne, ale... Určitě vím, že by mi to nevadilo. Kdybych kladla takový důraz na krásu, držela bych se Milana. Milana? To je jeden můj přítel. S kým jsi v biografu? Žádlíš. Je tady celá společnost. Měla by ses radši dívat na film. Konec konců je to přece všechno stejné. Polibky a žádlivost. Jinými slovy, chtěla bys to prožít sama na vlastní kůži, viď? Myslíš, že se mnou by to bylo jiné? Přece víš, že tomu věříme. Jednoho dne to člověk vzdá. To jsi tak nešťastný. Ne šťastný a ne nešťastný. Zoufalý? Nesmíš být zoufalý. Jsem tu přece já. To zní docela pěkně. Jsem tady pro tebe. Pro mě ne. Pro spoustu jiných. Ne pro mě. My o sobě jenom sníme. Co je na tobě tak zvláštního? Jak to myslíš? Kvůli čemu tě miluji? To není nic zvláštního. Miluješ mě, protože nejsem šťastný. Pro lidi, kteří nemají žádné starosti, jsou takoví nešťastníci vždycky zajímaví. Jsi nešťastný? Momentálně mi nijak špatně není.
Ležím na posteli u otevřeného okna. Prší u tebe taky. Ano, ze střechy kape. Slyšíš? Nemohu slyšet. Hraje tady hudba. Kde jsi? U Milana. Ach tak. Přehrává mi své nové desky. Když jsem přišla, políbil mě. Je hrozně veselý, víš? Mám ho docela ráda. A proč přesto mluvíš se mnou? Protože mě políbil. No a? Já slibovala jsem si od toho víc. Tak, ale jeho desky ty tě nesklamaly. Jsou docela dobré. Milan říká, že si máme zatančit. Tak se nedej rušit. Tančíš dobře? Dobře. Ano, teď musíme přestat, víš, tančit s Milanem je docela hezké. Jasně, to chápu. Ale ne, já s tebou chci mluvit dál. Vypravuj mi, co děláš. Musíš se starat o svého přítele. Už ti zase nalil. Mám se ještě napít? To přece není důležité. Já tě nechci ztratit, slyšíš? My se nemůžeme ztratit. Budeš na mě pořád myslet. I když mě Milan bude líbat? Tak to zkus. Jsi tam ještě? Ano, zase tu jsem. No a? Škoda, že Milana nemiluji. Nikdy nemůže mít člověk všechno. Co je to za zvuky? Milanovi desky, ne? Ne, to je něco jiného. Foukací harmonika. Ano, to jsem já. Jak ji můžeš slyšet? Milan právě vyměňuje desky. Ty umíš hrát na foukací harmoniku? To není žádné umění. Hrej dál. Už ti tam zase hraje gramofon. Ten já neposlouchám. Poslouchám to, co hraješ ty. Jsi sentimentální. Asi ano. A nakonec to skončí tak, že ty a Milan... Když se na něho dívám, představuju si, že je ti podobný. Ano, všichni lidé jsou si podobní. Nějak, viď? Nechce si s tebou zase zatančit? Už mě neposloucháš. Jdu domů. Sama? Milan mě chtěl doprovodit, ale já radši. Prší u tebe taky. Ano, snad ještě prší. Buď rád, že jsi doma. Na ulici je tma a zima. Mám zavřené okno. Zahraj něco na foukací harmoniku. Nechce se mi. Zní to přece tak hezky. Zkus to ještě jednou. Zahraj něco. Tak jenom kousek. Já nejsem nijak zvlášť muzikální. Milan má gramofon, který může hrát několik desek za sebou bez přerušení. Proč mi to říkáš? Poslouchali jsme jen první 3. A potom? Pak běžely další desky, ale my už to nesledovali. Vím. Milan nebyl první. To mi nevadí. Děláš spoustu takových věcí. Nevadí mi to. Líbí se ti to, viď? Tak přijď. Když přijdeš, bude všechno jiné.
To nezávisí na mě. Myslím na tebe. To je všechno. Snad nejsme vůbec tak daleko od sebe, jak si myslíme. Třeba teď jdu právě kolem tvého domu. Tady nahoře za tím svítícím oknem. Třeba bydlíš právě tam? Zastav se. Stanu a podívám se z okna. Počkej. Ne, ulice je prázdná. Stojím přímo pod lampou. Nevidíš mě? Pod lampami nikdo není. Ulice je úplně prázdná. Hádej, co teď právě dělám. Je řada možností. Třeba se právě vracíš z nějaké oslavy, nebo si u holiče, nebo... Sedím v letadle. Chtěla bych, abys tu byl. Jako v pohádce, že? Neletím sama. Je to moje svatební cesta. Vdala jsem se za Pavla. To jsem čekal. Opravdu. Jsi krásná, pomilování hodná, dalo se to čekat. Měli jsme dostat šanci. Myslíš tím, že jsme se měli setkat, viď? Je to špatné, že jsme nedostali příležitost. Možná, že jsme se někdy potkali. To bych věděla. Nevzpomínáš si na ten pohled, který jsem na tebe... Na pohled? No kdysi, někdy. Snad, když jsi byla ještě dítě. Máš tmavé oči? Ano. Hnědé? Myslím, že ano. Teď, když to říkáš, připadá mi, jako by takový pohled existoval. Byl jsi námořník na rybářském člunu, ruku si měl celou zakrvácenou, nebo voják, který přinesl žebřík, když hořel náš dům. Proč jsme pořád tak rozděleni? Abychom se mohli mít rádi. Milovat a hledat a nikdy se nenajít. Zítra se potkáme. Zítra? Jednoho dne, na ulici. Ale ty mě uvidíš, viď? Nevím, auta jezdí teď tak rychle. Ne, slyšíš? Nechci čekat tak dlouho. Slyšíš mě? Ano. Nechci pořád jen čekat. Tak se rozhlédni kolem sebe. Musí být nějaká možnost, jak to rozdělení překonat. Podívala ses už někdy pořádně na Pavla? Jak to myslíš? Jaké má oči? Usnul. Ty neznáš jeho oči? Jsou hnědé. Tak vidíš. A je vysoký a štíhlý. Ano. A má tmavé vlasy. Co tím chceš říct? Budeš šťastná s tím svým Pavlem. Ale já přece znám Pavla už tak dlouho. Podívej se do jeho kapsy. V bundě. Co tam má? Foukací harmoniku. Říkal jsem ti to přece. Má hnědé oči. Ale ty jsi smutný a Pavel je veselý, ty jsi... To všechno bylo v jiném životě. V dřívějším nebo budoucím. Kdo ví? Ale pak jsem tě tedy našla. Podívej. Pavel se probouzí. Pavle...